Sociálně terapeutické dílny EFATA pomáhají v Novém Jičíně lidem s mentálním a kombinovaným postižením naplňovat jejich život a realizovat se. Průvodcem je jim tu už 10 let také Daniela Kotalová, která po celou dobu vede keramickou dílnu. Slezská diakonie ji navrhla na celostátní ocenění Národní cena sociálních služeb, kterou vyhlašuje Asociace poskytovatelů sociálních služeb spolu s diakonií Českobratrské církve evangelické. Za naší oblast jsme si vybrali právě paní Kotalovou pro její úžasnou schopnost pracovat s klienty, pro její nápaditost, kreativnost a hlavně také proto, že hraje s klienty dlouhodobě už Maňáskové divadlo, se kterým dochází do mateřských školek a speciálních zařízení. Svou nominaci proměnila novojíčínská pečovatelka v titul nejlepší pracovník v ambulantních sociálních službách za rok 2021, že je absolutní vítězkou své kategorie, zjistila až při ceremoniálu v Praze. Já jsem už jela s tím, že měla jsem pocit, že si to úplně nezasloužím, protože vždycky to je samozřejmě práce celého kolektivu. A potom teda to hlavní ocenění, to byl šok. Daniela Kotalová nejraději sdílí svůj úspěch se svými klienty, se kterými teď na jaro tvoří zahradní dekorace. Petra Dorazilová, Televize Polar, Nový Jičín.